hezký den, hlásím se od Buckinghamského paláce, za mnou vidíte davy lidí. Vlastně prakticky je skoro na úrovni nemožného dostat se tam. Musíte stát vlastně dlouhou frontu, když procházíte tady za mnou Green Parkem, tak v podstatě už od stanice metra, už do ní vás vlastně nepouští obsluha metra, už proudí jenom davy lidí z ní. A jak tady vidíte takhle za mnou, tak lidi tady vlastně stojí vlastně kde můžou a v Green Parku ještě, jak jsem o něm mluvila, tak vlastně lidi jdou, chodí jako už ani ne po těch chodnících, ale prostě normálně po trávě, takže protože se vůbec nevejdou, takže asi takhle vypadá situace. Samozřejmě jsou to Britové, kteří přijeli z různých stran, sjeli se z celé Británie a samozřejmě všude přítomní turisti v Británii, kteří se samozřejmě koncentrují dneska snad všichni tady. Ne, byla jsem i ve Westminsteru, takže i tam se koncentrují. Čili takhle to vypadá. Samozřejmě, jak to asi vypadá? Vypadá to tam úplně podobně, jako když umřel princ Filip, takže lidé pokládají kytice, různé vzkazy právě před Buckinghamský palác, před mříže, které tam vlastně jsou před chodem do paláce a předtím jsou vlastně velké davy, plus samozřejmě potom část, kde jsou média a podobně. Tak ale protože právě se lidé častokrát, kteří sem přijeli, nemůžou dostat sem, tak se dělají taková místečka a tady teďko půjdeme k některým z nich. Prostě tady jdou ke stromům, já se tady nemůžu dostat, takže musím podlézt. Tady to, protože to je fakt nadlouho. A tady si dělají taková místečka, takže tady je třeba strom, a tady vidíte se, protože lidi přijeli a prostě nedostanou se do paláce. Takže tady máte takhle místečko, kde si dávají kytičky. Tady očukává pejsek. Tady další místečko s kytičkama. A další. Tamhle prostě stromy. Tak, což je vlastně hezký, takový ekologický. Takže teď jdu k jednomu z největších místeček, který jsem tady našla. A tady vlastně, tady. Tohle bych řekla, že je možná takový druhý neoficiální místo, kam se tady dávají u Buckinghamského paláce. Lidi dávají kytičky. Jak vidíte, tady se asi nejvíc rotují lidi. Protože prostě se tam nedostanou. Tady se tady dělají. Takhle vlastně. Dávají tam různé vzkazy. Někdy i docela osobní, velmi vlastně hezké pro královnu Elizabeth. Tady. Tak. Takže vlastně takhle vypadá, no a plus další, jo, tam vidíte, já nemůžu tady běhat úplně od každého stromu ke stromu, jo, tamhle prostě v dálce taky, prostě lidi jdou ke stromu, položí tam kytičku a prostě vzpomínají. Tak, což je vlastně hrozně hezký a roztomilý, protože je to takový ekologický vlastně, s králem Charlesem, když jsem dělal zase princ, králem Charlesem třetí, wow. Zrovna jsme dneska, jsem měla focení s kolegyní a zrovna jsme si říkali, něco jsem chtěla říct o Charlesovi a teď jsem začala říkat a pak jsem se tak opravila, říkala jsem, no král vlastně. Tak jsme se tak obě zarazili, řekli jsme, ty zvláštní končí doba králové a začíná doba králů, protože princ William vlastně poté vlastně bude a zase jeho syn prvorozený, že jo, potom v podstatě vlastně začíná doba králů na strašně dlouhý dekády, pokud tedy vydrží monarchie, k tomu se taky dostaneme. Tak a protože tam teď začíná prostě nějaký hluk, oni tam něco staví nebo kutí je tady, je to tu na úrovni fakt nemožnosti tentokrát, protože když zemřel princ Filip, tak byla navíc pandemie, takže zákaz vycházení mám pocit, že byl takovej už jako, nesměli se srocovat davy, takže tam bylo i jako méně lidí, navíc princ, že jo, ne král, takže bylo to jiný, ale tohle je fakt divočina. I když si vezmeme, že opravdu ty lidi jenom přijdou, chtějí tam položit kytičku a hned jdou, tak prostě někteří lidi tam třeba zůstávají a tím pádem se to nabaluje. Než jsem přemýšlela, že půjdu ráno, jakože bych si nadešla davy, ale pak jsem zjistila, že jsou i lidi, kteří už prostě od rána jezdí. Vlaky a metro to úplně fakt je hrozný zpoždění všude, nejen na Elizabeth Line nová vlastně. Nový metro, nová linka metra zasvěcená královně, nazvaná jejím jménem na její počest, tak ta vlastně taky. Ta dneska měla úplně moc interruption, prostě nejeli, některé vlaky byly úplně zrušený. Takže prostě taková divočina. Já jsem tady, jak vidíte, odešla od Buckinghamského paláce, protože není v mých už silách tam se
Tady vidíte, ale jako teďko tady v parku je krásně. A s těma stromama mě to hrozně se líbí, teda. Položit kytičko. Možná bychom to mohli taky tak dělat, přestat dělat náhrobky. Možná byste to vůbec tohleto mělo udělat. Přestat dělat náhrobky a tak a prostě vlastně dělat si ty, víte co, prostě ty místa takhle, když si chceme na někoho nebo na něco vzpomenout, prostě dát třeba nějakou maličkou cedulku třeba u nějakých stromů a prostě u stromů dávat. To se mi takhle líbí vlastně možná nejvíc. To se možná mohlo dělat celkově, když někomu někdo umře, tak prostě ke stromu a ne nic jiného. No tak to jsem trošku odbočila. Teď se pojďme podívat teda, co se tady děje. Já jsem dávala na Twitter včera i na Facebook, abyste, dala jsem tam černý šatky a vy jste se mě ptali, jako co se děje. No já to shrnu, napsala jsem i článek, tak když tak tady pod videem máte, můžete se podívat, přečíst, jsem napsala, tam jsem to trošku shrnula a ještě k tomu řeknu, co se dělo dál. Takže, co znamená smrt královny? No, tak kromě samozřejmě toho, že její blízcí jsou zarmoucení, což je jasné v každém případě, tak to hlavní asi je to, že je to konec jedné éry. Shodli jsme se definitivně. Ať je to tak, či tak, byla to královna a byla to žena, byla to dlouhovládnoucí monarcha a vlastně byla mnoha lidmi oblíbená, protože byla vlastně neutrální. Já si myslím, že musím říct teda, že to jako obdivuju, protože už si jak se srocou davy, už se sem blíží vrtulníky, trošku doufám, že mě to nebude rušit. No a ta její vláda v podstatě vlastně je ukázkou určitých dějin, dlouhých dějin, který vlastně najednou i končí. Jo. Je turbulentní doba, kdy vlastně všechno končí. Zajímavý mimochodem je, že třeba dneska nevyšlo, vůbec nikde nemůžu najít dnešní metro. Vždycky, když jedete, tak všude máte metro, že jo? Jako v Česku taky, že jo? Časopis metro. A máte tam všude metro a dopoledne a odpoledne vlastně večer, teda večer máte potom evening standard. No a vlastně maximálně byly všude, kde ještě něco zbylo, tak zbyl evening standard, protože se včerejšíma vlastně událostma asi zřejmě jsme si odvodili, nezjišťovala jsem ještě, ale zřejmě to stopli, to vydání, protože asi zřejmě bylo plné včerejších aktualit a nestihli to přeměnit vlastně na královnu, na informace o královně dostatečně. Protože včera totiž zároveň odpoledne Liz Truss, nová premiérka, mimochodem zajímavé je, což asi víte, že Liz je vlastně zkrácenina, která se oficiálně používá, ale takzvaně v pasu má napsané Elizabeth, čili vlastně jedna Elizabeth odešla, druhá tady je. Jsou lidé nadšení tedy méně než z té první, takže vlastně jmenuje se Elizabeth Truss mimochodem. Liz je vlastně jako zkrácenina, jenom tak mimochodem. Čili v podstatě vlastně Elizabeth, Queen Elizabeth, která se setkávala jako vlastně jednu z posledních, asi možná dokonce poslední její setkání audience byla oficiální, byla vlastně s její jmenovkyní Elizabeth, tedy Liz Truss, novou britskou premiérkou, ze které lidé nejsou ne úplně všichni nadšený, ale to jsem říkala v jiném videu. Takže a Liz Truss, tedy proč se chci vrátit k tomu, tak Liz Truss v podstatě včera oznámila řešení toho, co se bude, jak hodlají zastropovat ceny, takže zastropujou ceny plynu na 2500 liber ročně. Odhady to na, jež teď jsem to zapomněla z hlavy, asi na 150, 200 něco, přes 200 snad tisíc, promiňte, prosím vás, berte jako číslo, ale já vám to upravím dole pod videem, 200 zhruba miliard, prosím, liber. A když samozřejmě se publikum ptá, kde se na to vezme, no tak se na to vezme prostě dluhopisama. Liz Truss nechce zvyšovat daně, takže vydá dluhopisy, což je vlastně výsledku asi podobná záležitost, jako akorát s ne tak přímým dopadem, spíš dlouhodobým. A když vidíte číslo, jaký se jenom bude platit, jenom na úrocích za ty půjčky každý rok, tak to je strašný číslo. Čili v podstatě vlastně na jednu stranu lidi zjistili, že budou mít zastropovaný na teda 2500 liber na jednu domácnost ročně, čili na nějakých něco 200 liber měsíčně, asi 208, což je nějakých zhruba bajbočko 6 000 měsíčně, abyste viděli jako na energie, což je celkem slušný.
ale ovšem za cenu v podstatě extrémního zadlužení národa. A předpokládám, že o tom mělo být dnešní metro a proto bylo stopnutý, protože zároveň 10 dnů, to je asi vlastně jedna věc, kterou bych možná přála i Česku, ale Česko to nemá ve zvyku. Na 10 dnů teď musí umlknout všichni politici a nebude se mluvit o politice. Mimochodem, jestli jste si všimli, nechtěla jsem dneska čeknout pořádně, ale jednička, dvojka BBC vysílala vlastně celý program jenom o královně a ostatní stanice byly vypnutý. Dokonce řada soukromých televizních a rozhlasových stanic, hlavně rozhlasových, tedy to mi teďko říkala vlastně jedna známá, mi říkala, že vlastně u nich rádio, že ona je moderátorka, takže ji odvolali z pořadu, řekli, že prostě teďko nebudou vysílat pořady, jenom pustí prostě instrumentální hudbu na počest, jakoby, ne na počest královny, ale aby se nemluvilo o ničem. Už tady lítá ten vrtulník, no, výborně. Protože samozřejmě, jak jsou davy, tak se bojí všichni zase, že by se něco mohlo stát, tak jsou všude vrtulníky a všude jsou v metru a všude jsou prostě ozbrojenci tam čekají a hlídají. Tak. No, takže proto, to jenom vysvětluju ten hluk, co asi slyšíte nade mnou, musím zvýšit hlas. Takže v podstatě takhle to teda tady je. 10 dnů by neměl vlastně zasedat parlament. A dneska se ujal, no vlastně technicky včera, ale de facto dneska se ujal vlády. Zopakujeme si to. Král Karel IV. Se říká, ne třetí, já jsem se zde zapomněla. Já jsem teď anoncovala Karla IV., že se ujal vlády, prosím vás, už vidíte, jak já jsem mimo. Takže prosím vás, já to řeknu anglicky, protože mě to česky vždycky, jak začnu říkat česky, ty pojmy, tak úplně se zmatená z toho. Charles III. Se to musíme naučit. Charles III. To je zvláštní. Král Charles III. Já se to ne... Přitom jsem se těšila na Charlesa. A zajímavý je, že lidi moc jako nejsou nadšený. Oni jsou vlastně... No ta královna splňovala i tu dobu, jakože teda ty ženy na těch předních místech, že jo? A teď ten Charles je vlastně bílý heterosexuální muž, takže to bude mít těžký. Ale přitom vlastně má to životní prostředí, klimatické změny je celoživotní tématem jeho. Takže vlastně je jako... Je vlastně jeho... Počkejte, já se otočím, ať vidíte za mnou Buckinghamský palác, možná tam zase ozývají nějaký zvuky. No vy to moc nevidíte, já jsem totiž musela jít daleko, abych aspoň mohla mluvit a stejně nade mnou lítá ten vrtulník. Tady je pěkná divočina. No, tady teda mimochodem, jestli vidíte, ono vlastně celý je to takhle obklopený, tady vlastně jsou takhle davy, všude vlastně kolem. Úplně prostě ještě i, a to už je tady za mnou jako vlastně pomalu skoro konec Buckinghamského paláce. Jako fakt divočina. Je oni možná asi přilítá Charles s Kamilou. Že jsou všichni takový vyuklí. Protože oni mají přijít ze Skotska. Důležitý to asi víte, já vám totiž nechci opakovat věci, co asi už znáte z českých médií. Královna samozřejmě poslední dobou byla v Balmoral, ano, všichni se tam... A proboha, já jsem to... král Charles přijíždí. Tak prosím, to byl příklad, jak když si děláte stand-up, tak proč vyhnete příjezd, krále? To je ostuda, jo. Dobrý, tak já si jdu zase tady namlouvat na trávníček, ty svoje keci, ty jo. Takže si prosím, málem prošvihla, krále. Já se někdy tak, já jsem takový inteligent někdy. Možná mi to mohlo dojít, když se tady začaly zprocovat davy a vrtulníky, že asi už se míří. Asi a plus vlastně královněna raket, ale nevím, ta možná asi bude připravit, já nevím, jestli letadlem nebo, že oni vlastně přiletí letadlem, oni potom dojedou tím. To je Skotska, já jsem totiž chtěla zrovna říct, že jsou ve Skotsku. Ježíš Maria.
Já jsem se proběhla. Já jsem se zmát. Ale jestli tohleto video dokoukáte do konce, tak jste do tričítka hlípeho. Ježiši Marie, já jsem prošvihla krále. Dobrý. No, natočila jsem je ujíždějící zpátky. OK, takže fajn. Tak. Co chci říct. Královna se totiž na poslední dny měsíce, ona se vlastně uchýlila. No už předtím byla vlastně v Senrigemu, což je kousek od Londýna, ale pak šla do Skotska, si myslím, že to bylo proto. Přiznám se, že já bych se taky nejradši odstěhovala do Skotska, protože v létě bylo všude, no jasně, lidi se rozkázejí, já nevím, co jsem jako čekala, když se tam tak nakoupili. Teď už to viděli, tak už odcházíme. Tak. No, takže shodou okolností, já se vám totiž přiznám, já jsem to neměla natajmovaný, kdy přijedou. Já jsem prostě skončila zrovna dneska jedno focení a ve Westminsteru a potom jsem rovnou přišla sem a shodou okolností jsem přišla, co jsem to natáčela na to a jsem na oni přijeli, když jsem to namlouvala, jsem fakt nevěděla, že oni přijedou. Jsem měla trošku zpedele kliku, až jsem to ještě málem prošvihla. Takže asi, prosím vás, to je vše o skutečná pravda mého skvělého videa. Tak, nejsem žádný paparazzi. Tak, proto tady všichni jsou. No a takže královna právě bylo strašný horko. Vrátím se k létu. Bylo hrozný horko v létě. A když se dívali, tak já jsem si vždycky dělala, o který části bude jako na příští leto, abych se přesunula. Tak jsem si řekla, hele, ve Skotsku, protože tam bylo vždycky skoro o 10 stupňů až míň, nebo o 5, o 10, prostě a 30 stupňů horka tam měl jenom občas a pak dokonce už po většinou léta, potom ten zbytek dokonce jim i pršelo daleko víc, tady nepršelo vůbec, teď se to snaží dohnat déšť. No takže prosím tak, takže asi tak a královna zřejmě prostě jak už to tak, jak, tak si zřejmě prostě chápu, že ve Skotsku je líp, navíc tam je to krásný v národním parku, že jo, takže tam mají ten hrad, takže myslím, nebo zámek. Takže tam vlastně ona nakonec umřela, byly její poslední chvíle, poslední dny a tak. A také vlastně potom k ní dojela její rodina. No, v každém případě je možná i dobře, že nakonec vlastně ty poslední dny byly ve Skotsku, protože ono to i symbolicky může trošičku pomoct, protože Skotsko se chce otrhnout a vlastně je to poměrně taková jako silná message, že královna umřela právě ve Skotsku, jo. A opravdu až jako, ne u Glasgow a takhle, víte, to je opravdu úplně až jako nahoře, fakt na sever. Tam muselo být krásně chladno v létě. No nic. Takže asi tak. Přemýšlím ještě, co jsem, jo, já jsem chtěla říct, promiňte, prosím vás, já jsem nějak úplně mimo, z toho běhu ještě pořád. Takže co se týče královny a jejího vlivu, nebo jejich message. Ona prostě, jak to tady berou lidi, jo? Jsou dvě věci. Jednak jsou takzvaní royalisté, nebo takzvaní lidi, kteří jsou nadšený prostě z, nebo berou většina Angličanů, možná budu mluvit pro jistotu o Angličanech, bere královskou rodinu jako a královnu jako symbol. Pro všechny byla vlastně symbol nějakých, jak jsem říkala na začátku, prostě něčeho prostě trvalého, kdy byly všechny změny možné, ale vždycky tady byla ta královna. Která na druhou stranu musíme říct, ale vlastně zase jako by lidem nic zvláštního nedala, nic zvláštního neposkytla. Ale co jim poskytla, tak byla určitá jakoby stabilita. Jo, určitá, když už nic jiného vlastně nebylo, tak tady byla vlastně ta královna. A já si myslím, že to je je to vlastně úplná hloupost, jo? Protože když by se něco dělo, tak jí vlastně prioritně třeba vlastně zachrání a podobně, ale a lidi třeba ne, ale vlastně bylo to, je to prostě symbol a myslím, že to tak strašně moc vlastně jako a dlouhodobě fungovalo. Takže to si právě myslím, že to je nezanedbatelná message, která tady podle mě vlastně vždycky bude. A prostě zrovna v téhle době a právě opravdu zrovna v den, kdy se dozvěděli Britové, že sice budou takzvaně zachráněni, jejich způsob života bude sice to trošku všechno těžší, ale nějakým způsobem bude zachráněn, tak ale zároveň za cenu neskutečného zadlužení země, ze kterého se prostě asi
nevyhrabe, protože dokonce ekonomové se potom hned začali ptát a můžeme se toho dluhu, tohohle plus toho ještě, který byl připravený před tím covidovým a podobně, můžeme se ho vůbec jako zbavit někdy? A oni vlastně říkají ne. Británie už vlastně ani nepočítá, že by se toho dluhu zbavila. Britové to už nepočítají. Ty si zeptejte mimochodem, já to nechci plíst teda do tohohle videa. Představte si, co budou muset udělat český politici. Oni teda v Česku má levnou elektřinu, takže by mohlo to udělat jinak, ale co když ne? Co když to udělají podobně? Co když si taky napůjčujou? Už teď vlastně neskutečně, v podstatě to vypadá, že vlastně země, které si napůjčujou, ani nepředpokládají, že to někdy splatí. Takže budeme žít všichni navždy vlastně s dluhem. No, tahle zvláštní message, která tady třeba jakoby mimochodem rezonuje, tak v podstatě to je něco, co jako včera ty lidi dost jako vyděsilo. No a pak vlastně, a víceméně krátce poté, co v podstatě tohle bylo uvedeno jakoby ve známost nebo tak, tak najednou vlastně BBC potom odpoledne poté novináři začali chodit v černým a najednou bylo přerušené vysílání, že oběžel ten program. Já jsem si říkala, proč najednou mluví o královně zdraví, teď jako to, co s tím? Toto mohli říct třeba Breaking News, pravidelných nebo večer. Teď jsem si říkala, ale tady něco smrdí, prostě je to jasný. Hned jak jsem přišla domů, vytáhla jsem černý šaty. Prosím vás, já vím, že mi někdo jste mi psal, že to nejsou černý šaty. No, to jsou černý šaty, ty, co jsem měla před video, ty byly modrý a mám prostě, já když se mi něco líbí, nějaký jako typ šatů, cítím se v tom dobře, tak si to potom koupím jako několik v různých barvách, takže já to mám ještě jedny šedivý. Jo. Takže prosím vás, jo, jsou to černý šaty, samozřejmě bych se neodvážila v jiných sem přijít na počest královny. Takže vlastně včera už to potom začalo být jako jasný, že je to příprava národa, pozor, bude vyhlášená smutná zpráva. No a takhle se v podstatě, takhle se to celé v podstatě fungovalo. No a když a lidi, jak to berou lidi, jo, já vlastně přemýšlím, jak to říct, když v podstatě jdete nějak ulicema, tak vlastně to moc jako ani nevidíte, jo. Občas vidíte, že na autobusových zastávkách nebo na jedné třeba sáskařské společnosti jsem to viděla, že tam vlastně jí dali do výloh tu zprávu o ní a tak. Ale třeba ve Westminsteru jsem čekala, že budou, že tam bude nějak jakoby víc. Já vím, že tam je parlament a tak, ale tam v podstatě nebylo skoro nic, akorát stažený vlajky na půl žerti. A to bylo jako všechno, trošku jsem byla překvapená. No a tady samozřejmě pozdvižení až u Buckinghamského paláce, kde vlastně ta královna v tuhle chvíli ani není a vlastně už ani nepobývala. Jo a tak no, takže a co se dá prostě dělat, no. Takže já se omlouvám, já tady prostě nemůžu točit, tady furt lítá ten vrtulník a už toho mám úplně, je to strašně ruší jako přemýšlení, už z toho začíná bolet hrozně hlava. Takže pomalinku to jako dekuju. No a asi to domluvím potom. Nebo v dalším videu vám třeba řeknu víc vlastně, co se děje v následujících dnech, protože zatím je to takový, všichni věděli, že královna už na tom není úplně nejlíp. Tady je ten vrtulník. No já nevím, ono asi není vědět tady takhle. To je jedno. No a že na tom není nejlíp a už se to vlastně čekalo, ale je to, jak říkám, hlavně konec jedné éry. Ale na druhou stranu, já mám trošku pocit zase, aby se to z ní to blbě nepřeceňovalo, protože zase spousta lidí to sice jako zaznamenala a tak, ale neřeší to zase tolik. Pro většinu lidí jsou teďko jiný, víte co, ono je to takový, že hodně lidí prostě se opravdu jde, vzdá ten hold, položí kytičku kamkoliv, teda i ke stromu, a pak zase odejdou. A vlastně je to... A královna je mrtvá, ať je král. No a teď vlastně nezbývá už než se dívat na nového krále. A bude to mít asi dost těžký, no. Myslím, že to vlastně král Charles III. Nebude mít lehký, protože... Já nevím, víte co, já už to video asi už to budu končit, protože mě se v hlavě motá strašně moc myšlenek a já si myslím, že teprve další dny mi dají odpověď na to, co se vlastně jako stane. Jediné, co je pozitivní, tak je, že teďko by se moc nemělo mluvit o politice, a což je super.
a neměli by se hádat politici v parlamentu, takže by měl být na chvíli klid. Je relativně štěstí, že Elizabeth I stihla rychle, ještě Elizabeth II umřela, tak stihla vyhlásit teda, že mají nějaké řešení na tu krizi energetickou, otázkou jaký. A to je tak všecko a lidi budou relativně uklidněný a zneklidněný. Ekonomové jsou vyděšený tím řešením. Lidi jsou tak nějak relativně dobrá, tak budíš, uvidíme. A to jsou vlastně teď jako ty časy, do kterých jdeme, no, všichni. S novým králem. Takže asi tak, no. Dneska vlastně se má s královnou, královna manželka, to je takový divný výraz, s Kamilou, zasídlit v Buckinghamský paláci. Tak uvidíme, jak jim to půjde. A má mít vlastně projev k národu. No, takže uvidíme. Jak říkám, někdy trošku mi přijde, jako opravdu, jako když třeba se dívám, jak o tom informují média, jako nejen česká, ale všechna, tak jakoby to zasahovalo, tahle událost, ona jakoby se dotkla každýho nějak, jo, ale nezasahuje tady přímo, že by lidi byli úplně, jakoby ne, samozřejmě je to změna, ale víte co, nezase tak velká. A včera asi hodinu po smrti ještě byli jako potichu antiroyalisti, ale pak už vytáhli rušky a na internetu se potom svrhla taková jako bitva, kde jedna moje známá velmi dobře poznamenala, zhodnotila situaci, řekla, že neví, jestli, že se radši už na ten internet nebude dívat, že neví, jestli víc štvou ty antiroyalisti, který prostě jako potom začali psát, že to je moc dobře, že královna umřela a že by měla být poslední monarcha a tak dál. A šišmarja, ty vrtulníky jsou hrozný. A nebo ty royalisti, kteří zase jako až moc truchlí, jo, až jakoby až moc, protože ono to truchlení je opravdu spíš takový jako decentní, ono se to opravdu zase až jako na první pohled nedotkne, je to opravdu spíš jenom konec jedné éry, ale i to je dneska symbolický. No. Tak jo, takže berte dnešní moje video, prosím vás, jako hodně s rezervou, protože já vlastně taky sama jsem strašně zvědavá, co od dalších dnů můžeme čekat a jak se změní vlastně po smrti královny Elizabeth II. Británie. No, no to na to jako nemá sice jakoby vliv, ale je to konec jedné éry. Já držím palce králi Charlesovi III. Už se to učím říkat. A uvidíme. Já mám pocit, že jsem ještě chtěla říct nějaké věci, ale já vůbec nejsem schopná jako v tomhle mumraji myslet. Tak jo, mějte se hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Ať žije král.